Existují tři způsoby, jak se kamarádit s krkem. To jsou údery, a pak jsou to tlaky, které se dělí na škrcení a rdoušení. Škrcení není zastavovací technika. Jo? Škrcení znamená, že ho jakkoliv stisknu a držím ho tak, aby nemohl dýchat. Jo? Vidíte, že přestává dýchat, je to nepříjemný, ale je to nic. Jo? Forma škrcení nebo rušení je i toto. Potapěč vydrží 3 minuty. My budeme dělat rdoušení. Rdoušení znamená kombinace zastavení přítoku krve do mozku, zastavím tyhle tepny a současně tady jsou speciální těliska, které mají nevýznamný latinský název, který si nemusíte pamatovat, trochu ani neřeknu, ale jsou tady těliska, které ovládají srdce a jsou schopni zastavit srdce a nebo aspoň půlce snížit tlak. Proto musíte být při nácviku opatrný. Někdy stačí obou strany zhruba 3-sekundový stisk. Viděli jste to? Jo, vidíte, jo, a už skoro nemůžu. Jo. Takže velmi opatrně. Jsou to těliska na tepnách a když stisnete a stisnete tepny, tak v podstatě zabijíte mozek velmi rychle. Jo. Čili rdoušení. My si nejprve probereme úplně nejbrutálnější rdoušení, které je na 99% pro něho už jako neřešitelný. Jo. Začneme jednoduše, má takhle na nás ruku. Je jedno, jestli jsme právě uhlí útoku, anebo nás chce jenom chytit, ale mimo. Ze spodu podebereme loket, takhle ho otočíme, vidíte to. Tuhle ruku velmi pomalu tady dáme tenhle záhyb na ohryzek. Uděláme krok za něj a takhle mu sevřeme z obou stran krk. Velmi jemně. Druhá ruka tady dělá zámek a tady a velmi jemně. Vidíte, jak rychle plácá? Jo? Touto rychlostí a extrémně jemně. První nejzákladnější, s kterou budeme dlouhodobě pracovat, tak je takzvané elko. Dělám takhle ruku, co tady mám? Mám tady elko. To je hrozně dobrá věc, s tou se pracuje v pistolí, s tou se pracuje s krkem. Jo? Takže, opět začneme v uvolněné situaci, pak dáme stisněnou. Zdáno zhruba na tenhleto něco se dělo, už vím, že to bude fakt jako ošklivý a zlý, tak si nachystám elko na některé ruce a jenom vymrštím tu ruku směrem tohle někam směrem prostě na ten jeho krk, na hrtan, na ohryzek, semhle. Je jedno, jestli ho prosím vás trefíte tady, nebo jestli ho trefíte tady. Jo? Rozhodně ho ale nesmíte trefit větší silou, než jak když se dotýkáte vyfouknutého vajíčka. Protože jinak vám začne dělat to, co děláte. Jo? Je to fakt luxusní věc na uklidnění. Jo? Čili vytrčím a v okamžiku, kdy jsem v kontaktu, teď jsem došel do kontaktu, tak první fáze je takzvané dusání, že několikrát, a zase velmi pomalu, několikrát udělám toto. To naznačuje situaci, kdy já jsem narazil a protože si nejsem jistý, jestli to funguje, tak tam do toho krku vrazím párkrát. Jo? Je to prostě hop, tíč, tíč. Jo? Pomaličku, opět velmi jemný. Nastartuje mě někde elko, elko narazí, ale teď, místo abych tloukl, tak velmi jemně svírejte. Jo? Zase, když máte štěstí, trefíte teplně. No, zamřeje mu očička a začne mu vypínat organizmu. Nesnažte se o to, jenom prostě najděte. Tak? A jemně, velmi jemně tiskněte, do okamžiku obránci si radši nachystejte, útočník si radši nachystejte ruku, jo, po tom prvním kontaktu a velmi jemně tiskněte. Až, a vy zaplácejte, jakmile si uvědomíte, teď už bych se nechtěl brát, jo, tak zaplácejte. Nečekejte na bolest, a už vůbec nečekejte, až vám zetří v okolí a spadnete. Může se to stát, že fakt, když trefíte dobře ty tepny, jo, tadyhle ty krkavice, tak už cítí, jak mu na ně jemně, velmi jemně tlačí. A podívejte se, jak ho ovládám. Jo, jak by bylo. Další techniky na krk, které budeme paradoxně trénovat na předloktí, ale nejprve vám vysvětlím, jak fungují. Jo? Je to situace, kdy jsem fakt bezmocný, vzkazeček, jo, nemám vůbec žádnou sílu, jsem slaboučkej, tady je zlá velká opice, která mě chce ublížit, jo, a teď je to o tom, že já ho nebiju. Jo, já bych mohl udělat toto. Ježišmarja, bojový umění bys toho zabil! Nic takového, nic takového. Vy budete vyděšený a ty ruce vám budou dělat jenom toto. Jau!
teď pomalu, což si to, vy si to zkusíte touto rychlostí. Vidíte, jak jsi úplně uvolněný? Jo, takhle si to zkusíte, abyste viděli kam. Jo, je to na bok krku, není to ani sem, je to takhle na bok krku. Tam prostě trefujete ty správné místa, kterýma se chcete kamarádi. Další věc, není to úder, ale je to, jak kdybyste ho chtěli, znáte tuhle hru? Jo, tak to je ono. Čili je to takový, jakože potom tím líznutím, není to ani facka rubem je takhle, ne. Je to takový prostě masičko se tomu říká, prostě jau, tohle. Jo? Takže si to zkuste technicky, abyste viděli kam. Až budete vědět, že by to šlo přesně, tak vám kolega dá takhle ruku a vy si zkusíte. Jo? Ze systémy. Momentálně ruský bojový způsob, jo, kde jsou takový ty, tam jsou takzvaný kladivový, kdy naberete celým tělem a teď ho udeříte, jo, vlastně toto je čtvrtmetrový kladivo s kilovou hlavicí na konci, jo. A já místo té hlavice tam ale mám tu ruku, protože toto je mnohem rychlejší. A další věc, je to přirozený, jo. Tato obraná reakce, bodnozezní zranění bývají tady, to je prostě přirozená obraná reakce, tak proč s ní zrovna s tou přirozenou obranou reakcí? Jo, a dědeček se bojí. Jo, takže to je prostě ideální. Mimochodem, základní pravidlo sebeobrany, když vím, že dojde ke konfliktu, tvářím se výrazně slabší než jsem, když už vím, že dojde ke konfliktu. Prostě opravdu jde po mně borec a peněženko borec, peněženko borec, cože? Ale když není jistý, když jenom postává a vypadá to, že by něco chtěl, tak a vím, že ho chci praštit do Uhorsku. Jo? Když je běžná situace, což nebezpečí vám hrozí pořád, v běžné situaci nejsem kořist. Mám pod kontrolou své okolí, nejsem kořist. Nejsem agresor, jsem milej, příjemný, ale nejsem kořist. Chceš to zkusit? Chci, jo? Nejsem kořist, to je běžná situace. Opravdu už o něco jde, tak už ho neodradím, tak prostě vím, že musím využít jeho pocitu. Zabiju za dupu. Jo? Tak, pomaličku ještě, uvolněně, jo? A zkuste si to opravdu v tom smyslu, že ani sami nevíte, a teď to přijde. Pustně, ne? Nech se poprohazujte, jo? Takže zase má tady pařád, já mu ho ze spodu podeberu za loket, otočím si ho, přikamarádím s rukou sem, udělám si pomalu za něj, tady si to zamču a teď pozor, teď nic neškrtím, jsem úplně uvolněný a velmi pomalu ustupuju a jedu jeho a teď se zastavím a uvědomte si, že toto je takzvaný bod zlomu, dál nesmíte na trénink. Kdybyste potom šli dál, tady se mu napíná krční páteř a tady mu lámete vás. Jak projede po vás a vy jste furt vlastně, vy mu projíždíte hlavou sem a tady mu vlastně v tuto chvíli už má pravdu přes prsa a tady dojedete sem a uděláte to. Jo, a ani nemusíte, protože opravdu ty obratle se oddělí a ten člověk v 90% případů nezabijete, protože tam je takový jeden ještě malý dvík, který nemá smysl vás učit, jo. A důležité je, že mu 100% pohyli tady, jak to s ním škubne dolů, já ho držím kolenem si všimněte, jo. Ta brada, jak mu udělá toto, tak mu to natáhne tady to vazivo. Nikdo, kdo má těžce natažený vazivo, anebo dokonce pokřupaný obratle, že mu rozdrtíte nějaký obratle, jaká je pravděpodobnost, že ještě bude ti znásilňovat. Takže opravdu nejde o to, nejde o u těch technik, které budeme dělat teď, neučíte se zlomit vás, ale mohli byste, ale učíte se o tom, jak vlastně, toto je varianta nebo jo? Tady mu vlastně teď lámu vás. Akorát, že vy mu to děláte tím, že ho takhle. A teď, jak je zamčený, vidíte, co mu ta hlavička dělá? Jo? Velmi jemně, pomaličku, váhově stejný dvojice. Poslední věc. Kdykoliv, kdekoliv máte dvě ruce možnost se dostat soupeřově hlavě, tak mu jednoduše a snadno udělejte tenhle pohyb.
pozor, 10-15%, že to nerozchodí. Nebo že ochrane nebo umře. Jo? Takže zase je to jenom sebeobrana, nedělejte to ze strany, nedělejte to, ale jakýkoliv, dělá se to zdvojeným úderem, kdy jdu jeden úder sem a jeden sem, a nebo, což si nacvičíte dneska vy, že ho chytnete a otočíte. Touto rychlostí to budete dělat. Zkusím si, že tam končí tlak, takže už bych trhal. Jo? Tohle přidržuje, zadní přidržuje, stabilizuje. Přední, tady je 20 cm na páteř páka. Přední páčky. Jo? Jo, pojď.